pánové, ráda bych vás přivítala i na Nemocný akademie střední odborné školy cestovního ruchu na dnešní konferenci. Takže mě jmenuje Markéta Drahošová a společně s Radkem Krumlíkem, který vás budeme provázet dnešním dnem. A ráda bych předala svoji řediteli školy panu magistrovi Jarskou Stupničkovi. Takže vážené dámy, vážení pánové, dobrý den ještě ode mě. Vítám vás na naší škole a vy, co jste přes polní, tak vás vítám také v Kocni. Zvláště chci přivítat naše čestné hosty, paní ředitelku pracoviště úřadu práce v Ústí nad Orlicí, inženýrku Janu Lesenskou. Je to radní Pardubického kraje, ale nemá gesci školství, ale je to chocenský zastupitel a velký příznivec naší školy. Něco řeší, ale řekne, tohle mi dovezli nějakou zmrzdinu a já jim točit nebudu, protože
protože něco, a on řekne, ne, budeš točit, protože on vidí takhle. On má úplně jiný pozor, on má nadhled jako hrom a on už vidí, že celá pásu, když těch zlezen koupí několik nějaký množství, taký má oslavy a tak dál, a tím, co vy budete říkat, hele, já jsem v opočně, všichni víte, tady jsme blízko, opočně má dobrou zmizdu, já tady za rohem mám výrobce zlezeny, vy řeknete, to je přesně příklad, já to budu brát tady, ne, že mě to budou vozit z Ostravy, jenomže on tím, že to nakupuje v velkým, tak to máte takhle. Jo, není vůbec důležitý, co vy si myslíte, protože to nezapadá do toho celkového projektu. A ten člověk, když vy budete mít, a mnozí z vás už tak v rodinách mají, se potkáváte třeba s tou vyšší generací, s tou starší, a oni vás už to brát, tak vy máte úplně jiný druh vyjadřování, úplně jiný druh myšlení. A vy začnete myslet a pracovat a podnikat, jako jste lidi. Takže se snažte vždycky, abyste se dostávali do společnosti vyšší. Jo, znám to hodně ze svého okolí, že ty lidi, kteří prostě nějak to napravujeme. Já se pak tomu dostanu, abych na to nezapomněl. Každý člověk z mého okolí, který přijde gratulovat na nějakém narozeninám nebo svátku, děcka malý, podávají ruku, že jo? A vy to určitě znáte, ten stisk ruky takový, jo? A já vždycky říkám ještě jedno, dělej. Jo, protože ten člověk musí už tím vyjadřuje nějaké sebevědomí, jo, nebo prostě nějakou upřímnost nebo něco. A není nic horšího, než když si člověk tohle přijde se do toho celého života. Takže přeze mě teda neprvý nikdo, kdo by prostě rozpláknul podání ruky. Jo, byť to prostě něco znamená, na školení se dozvídáte, že přesně podle toho poznáte toho člověka, jaký je. Já třeba nemám rád takový to dneska, jak tak sučím mě do očí, to je umělý, to tak jako myslím, že úplně nemá být, jo, prostě samozřejmě podívám se, ale takový to, protože všichni už procházejí jakýsi školení a kdo nepodá ruku a kdo se nedívá, tak to není správný, já si myslím, že moje většina většinou se teď nějak zavadí, podat se do toho učině a tak dále, jo. Pyramida, princip pyramidy, čím širší je základ, tím víc je špička. Suskou základnou se špička zužuje. Kdo to pochopí, je na dobré cestě, je to dřina, ale vyplatí se to. Já to vysvětluji taky všem mladým lidem jako toho podání ruky, protože v podstatě to je pyramida, to je kromí, rychlo plavka, která se vám zkrácí. A já vždycky říkám, že když pracujete na ty základně, čím je širší, čím jste pracovitější, nebo začátku, to je to studium teďka vaše, když studujete, a čím víc dáváte v té škole pozor, čím víc toho nahrnete do ty hlavy, jo, tím větší bude ta vaše špička. Koukejte, jste tady. Zatím se ten notu kašle, tu takovou pítí pyramidičku, ta vlastně funguje, jo. A když zjistíte, že vám nějaké vědomosti chybějí, tak se normálně, když byste třeba byli už tady, toto je několik pater, jo, to bylo rozumíme. Takže když vy zjistíte, že vám chybějí nějaké vědomosti, tak si klidně vrťte, doplňte si ty vědomosti a zase rozšířit. To jsou základní. Jo? Tady třeba může být nějaký praxe, nějaký brigády, že se zapojujete už do toho prostě průmyslu nebo do toho podnikání, že něco děláte. Vy už jedete normálně, do toho zemu, jo? A zde si to jako vytahovat, ale si děláte něco navíc, jo? Prostě pak tady budete prostě třeba, že uděláte občas se zadarmo, získáte další zkušenosti, že jste třeba se posunuli do nějaké vyšší společnosti. Jo, to jsou všechno řady vrstvy pyramidy, které vás posouvají nikam. Nejde skočit na tu špici a hnedka tam vejít. Jo, to nefunguje, zbortí se vám to, zkrácí se vám to normálně. Jo, musíte vždycky mít tu pyramidu vyšlapanou.
samozřejmě vrátíte se, tak to zatím už to lepší nebude, ale i tak, že bychom vám všem chtěli poděkovat za to, že jste přijali, že jste se zúčastnili a rádi bychom vám, kteří jste nám nějakým způsobem tady vypomohli zorganizovat celý ten program, konference a celé to naplnit tím dnem, protože my sami jsme to tady moc neřekli. Tak bychom vám chtěli poděkovat a já přidám slovo panu řediteli. Já vlastně nechci dlouho zdržovat, moc vám děkuji za návštěvu. Myslím si, že cíle, které jsme si ráno stanovili, jsme naplnili, včetně toho našeho přání, když jsem říkal, že bychom byli rádi, aby čas jste strávili, byl časem příjemně strávený. Mám takový dojem, že se nám to podařilo. Z konference se stává taková každoroční akce, takže vám slibuji, že vás příští rok pozveme opět.